dalšího videa. Jdeme dál. Dobrý, uděláme drifta. Takovýhle, to jsem šmikoušem. Takzvané. Tak už apoší. Můžeme chodit styrače. My jedeme dál. Jako popolí a šváb. Tak. Jedeme. Jedeme pryč z tohoto města za prací a novým městem a za zážitkama a tedy. V novém videu jsme viděli vlastně, jak jsme se zahrabali. Ale jsme spadli do řeky, já jsem to chtěl projet a nevěděl jsem, že to dopadne takto blbě. Nevěděl jsem to a omlouvám se. Jdeme dál. Popolí a šváb. On mi tam prostě, víte co? Jeď? Kam? Já už myslel, že mi to úplně chcípne. A ještě dohoním. Ale tož proč bych je měl dohánět? Nemá vůbec smysl dohánět. Teďka nekoukám na cestu. Mluvám. Šel tady, vypnul tady ten, nevím, jak se tomu říká, jsem zapomněl. Odbočka vlastně, jo, dobrý. Bachouč. Říká, že je do ženy. A to máte za to vy, odpičáci. To až. Takže, nazdar. Tak. Přestali trochu nadávat a jedeme. Opět off-road cestu. Doufám, že už přejedeme ten most. Kdo zajel, ale normálně to se možná bojím. Toho bejt já, to jsem nemohl bejt já. To musel být nebojný. A jedeme trať smrti. Teď si to ukážeme, ale bolí řekneme, co to vlastně je. Je to trať smrti je tohle to náklad. No, tady tohle to přesně strašně škrálu tohohle. Tak jsme tady. More. Dobrý, to už je lepší. Je to hlinitá cesta, která když blbě zabrzdíte, tak někam spadnete. Pak se zahrabete a už se tam nedostanete. Ale není jak vracet zpět, když najdete správný tank service. Takže jo, já říkám to. Každý se tady zahrabe, kde jsem vlastně věděl.
řečeno. Normálně naslouváme. Jo, rally, to já mám rád. To je můj koníček. Co jsem teďka udělal? Já to budu tady. Já to budu generovat. Ale jde traktor. Jdem ho naštívit. Tady to začíná trh smrti. Teď se to bude hrabat. Teď 40 všechno bude dobrý. Teď 45 km/h a nic se nestane. To oni jeli pomalej na 40 a já jdu 50. Což je dost většinou zatáčky blbý. Pojď. Jo. Tak. Myslím, že to je tady za chvíli, ne? Je to ten blbej most, ne? Je to nespravený. Tak tady je trať smrti. Tady to vidíte. Jeden zahrabaný, druhý, třetí, čtvrtý. To je přesně ono, co říkám. Co je to svítíme, no, vidíte? Přesně ono. Jdu se. A to je další zapadl. Jo, to jsou ty namachrovaný ty lidi, kteří jedou několik kilometrů hodin, ale nemají s tím zkušenosti. Což já i ve váleční hře. To je nesmíme necitelné. Já to ještě můžu dát. Tak jdeme. Ve váleční hře. A za chvilku budeme muset spát už. Já jsem vydal. Za chvilku budu usínat. Červený. Tam. Tento moc. No, lidi, to je těžký. Jezdí tady večer. Na to, když tady máte náklad, já ho nemám. Já jsem rád, že ho nemám. Jenže to bych to nevyjal. No vlastně vyjal. Ale jen s podmínkou teda. S pár háčkama. Pár minut by to trvalo, ale jinak dobrý. Bych to dojel. Sobě ne. Já všechno vyjedu. Když umíš rally jezdit, tak vyjedeš pak všechno. A šup dolů. To víš, že jo. Se ti jen tak nepovede. Tenhle kamion se jmenuje Kup. Víte proč? Protože se za prvé hrabe, a za druhé ty kola, vidíte ty modrý kola? Strašně to hřve. Ten předtím ten kamion se jmenoval Jellyfin. Protože ten Wayfoot strašně funěl a Jerry kvůli tomu, že to bylo malý a zobák to mělo jako myš. Tom a Jerry, znáte to, ne? To musíme dávat majzla na ten. Tady ten a pak na ten most musíme dát majzlu. Musíme to pokazit, jo?
Pérování je tady dobrý teda, mohl jsem si vzít želifuna. Ale to už je jedno, já nevěděl, že to mám takovýhle trať. Hrobaníčky hrobaní. Jako s kamionem se tady blbě jezdí, a to když máte ty ovládání na plnou senzitiv. Na plnou senzitiv teda. Aha. Hop. To jsou ty paseky, že jo? Potočníky podélně. Ještě podélně a podélně trochu. Si dám plyn. Teď otočím, prudce zabočím, prudce doprava. Tak. Prava, leva, tu left, tu naprav. Nedory, Čehy a to by si to řekla. Turno. A už jsou světla, vidíte to? Nějaký město už tam. Takže to stihnám ten most teda, překonáme ho. Tady se musíte pořádně rozjet na ten most, aneboli správně najet. My se musíme správně najet, tak to bude takový malý voříšek. A jedu 52 km hodně, a to bacha na to. Drift. Teď jsem to nenechal na ten drift. Tak to já to tam zabočím. Tady to bude někde, ne? Ještě dál. Pořád rovně, prava. Rovně, leva. Ještě leva. Prava. Dobrý, prava, pořád prava. Jo, rally. Hoď, to je těžký. Leva. Ty vole, já říkám leva, když je to pravá. Jo, strany si nesmíte plíct, když jste navigátor. Já nikdy navigátor nebyl. Já byl jenom ten vždycky, který jenom řídil a posloucháte, tak teďka to musíme překonáme most, nebo ne? Přesně jsme to stihli. Teď se musíme podívat na to, jak jsou ty lišty, jo? Tady nám to zničili. To bude takový blbý. Ty lišti tam jsou fakt blbě, kámo. No žádný nejsou asi. Šum na to. Vlastně jsou, ale teda pěkně blbě, kámo. Musíš pěkně správně najet. No, skoro jsem tam byl už. Mám zase hrabat, jo. Děláš srandu. To musíte nechat zase vyhrabat. Ono se to chytne. Furt musíte držet ale plyn. Airko hlavně. Otočit různě tím volantem. Aby se toto. Takže to je takový těžký. Věď, kámo. Už se to houpe. Z toho už, kámo. Nevypadá to. To se nevyhrabám. No jdi. Co ještě k tomu seklo. Tak jo. Loučím a čau.